31.10. v Mělnice. Ano. Se nepletu. A poslední? 1.11. v Jihlavě. Ano, prosím. A kdybyste si chtěli zkontrolovat nejbližší tour days nebo prostě nejbližší koncerty bufáčů, tak se ještě jednou můžete podívat kde? Určitě na Facebook, tam jsou vytvořeny události standardně, na Benzónu, na našem profilu a potom na stránkách www.bufaci.cz. Tak jo, to je veškeré informace, které jsme potřebovali. Jarku, díky moc krát za dnešní rozhovor, za rozhovory i mimo éter. Bylo to fakt krásný, jsem dojata. Já taky moc krát děkuji. A jinak před náma je poslední song od bufáčů, bude tady Justice. Já jsem to chybně přečetla jako Justice, páč, ty přechozí dva byly český, tak jsem byla trošku zmatená, bylo to matoucí, ale je to Justice, to znamená spravedlnost. A já si myslím, že je to ideální ukolébavka pro vás, vážení posluchači. Běžte si hajnout, mějte krásný sny a zítra zase do práce. Mějte se krásně a přeju vám dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Víkend na M-rádiu. Rádi něco tvoříte rukama a baví vás nové a zajímavé věci? Tak právě pro vás je tu kreativní sobota na M Radio. Nechte se inspirovat každou sobotu od 10 do 14 hodin. To je kreativní sobota na M Radio. Society dying. I don't know what's funny.